Sa Musa Musa! Kdo jí vás mluvím a šest? A dneska je to víc podku Boeing a jsem tady se... Se zajícem. Ahoj, kamarádi. Dneska konečně Mole přišel na to, že bude natáčet hru, ve které vždycky prohrává se. Takže dneska jsou jasný favorit, tak to sledujte a uvidíte porážku krtků. Takže jdeme na Boeing. Tenise to byla velká náhoda, bowling to mám jistý. Jo, jdeme na to. Jo, takže já házím první, počkejte. Co, mě se to uskalilo? Počkejte. Tvaj! Jasně, to je nějaký podvod. To teda není, já umím hlát bowling. Tak je to potom halus? Ne, jasný, já vím, jak to házím, mistr světa. Jo. Jo. Tak se dívej, jak to hází mistr světa. Rád ti to předvedu. Ha! Smůla. Žádná smůla. Smůla. Nešikovnost. Ne, smůla. Ale to napravíme všechno. Nešikovnost. Nic lepšího s tím udělat než to. Čo? Čo to včetně? Tak se předveď. Počkejte. A je. Co a je? Já jsem to říkal, že to byla halus. Teď jsou na řadě. Vyrovnám síly. Půjde mám docela hodně. Pojď, jo! A je to. Jseš. Jipomen. Yes! Tak to je halus. Teda tomu krtkovi se dneska neskutečně daří. To není halus, to je umění. Budu muset zabojovat. To budeš. Jdu na to. Já si nechci ve videu udělat ostudu. Víš to? To vím. Pojď. Yes! Jasně, nevadí. Dohodíme jednu. A můžete takhle ovladačem, když nehel. Lajte, skákat to, nemůžu dál ovládat. Tak seš na řadě, Katku, jdeme do toho. Ha. Teď to vypadá na propadák. No jo. Cože? Dabo, kaka. Cože? To snad není možný. Možná budeme tuhle hru anulovat. To teda ne. To teda jo, protože tam už cítím nějaký podvod. Jakej? To teda nevím. Jdeme na to, pojď! Yes! Ježišmarja! No nic, dohodíme jednu. Netlepíš to. Ha, lehce. Čuka. Ale stejně teda... Zatím se to nevyvíjí úplně dobře. No to si děláš srandu. Turkey! To si děláš srandu. Klopsan! Budu muset volat hlavního rozhodčího, protože tady se něco děje. Něco nekalého. To není nic nekalého. Dívej, mě tam vždycky zůstane jedna. Ty to házíš totiž blbě. Já na to mám z taktiku. Holbí, to jsou haluze. To teda nejsou. To teda jsou. Potom ti v offscreenu to předvedu, jestli chceš. Já nechci. Tak ukáž. A to už na další strajk nebude, že ne? No
nepůjde. Já si to myslím, že ne. Promiň. Tak. To je vidím, to je nic, jasný. Teď se ukázala kvalita. Nula. Já jsem chtěl pobavit diváky. To se ti povedlo. Jo, ale mám o hodně víc bodů jako. Zatím, ale není všem dům konec. Jo! Sakra! Strike! Dobrej strike. Teďka budu ukázat diváci. No, tak ukáž. Teďka bude. Takový haluze se nemůžou opakovat. To není prostě možné. Teď to nedohodí. Jak to? No jo. Už se to přiklání na stranu lepšího. Ta spravedlnost. Jo! Jak to? To není fail! To teda je. Teď já ukážu. Ukáž. Teď já ukážu mou zlost. Zlost, no právě. Když máš zlost, házíš o to hůř. To je dobrý. Zase to nevedle, jasný. Jak to? To je ta zlost. Hrát se musí s jasnou hlavou. No jasně, teď trefil z diváky dokonce. Nedaří se, no. Tady cítím něco nekalého. Ne. To byla jenom taktika, jak tě rozhodí. A vypadá to na další strike. Vypadá to na další strike, pojďme. Jo! Ne, jes! To netrefíš. To trefím lehce. Netrefíš. Jo, máma. Blíží se nám skoro konec. Vypadá to tak vyrovnaně. Vypadá, no. Ale... I když zajíc asi vede. Vede, o kousek, ale... Jak to? To bylo hodzený dobře! Asi ne. Dává mě... Tohle je špatný, už to vidím. Jak to? Protože se na to nesoustředíš, rozčiluješ se. Rozčiluješ se, pak to tak vypadá. Musíš pořád se soustředit, jako já teď na strike. Škoda, že tady není webkamera, protože... Ježišomaria. Netref to, prosím, zkaž to. No, ani omylé, to já mám jistý. A teďka jediný, co jde, tak je turkey, musím. Teď musíš valit na strach. Teď musím turkeyho. Tak se červej, znaš se. Takže počkej. Jedničce. To vypadá špatně. Jak to? Já jsem hodil dobře. Asi ne. Tohle je rozbitá. Tohle je rozbitá. Vyčaduju lese. Tuhlu anulujem. Ne, kde pak? Anulujem. Ne, to ani omylem. Tuhle hru hezky dohrajem a vychutnáme vítězství a budeme oslavovat vítěze. Pojď! Jo, vidíš to, jak mě pomohl. Díky, to bylo dobrý. Jako? Vypadá to na rekord. Rekord to rozhodně nebude. Tak, házím znovu. Teďka vlastně dohazuju, takže teď potřebuju hodit hodně strajků, ještě aspoň dva. Tohle video je pěkný rage. Jo, to je škoda. Dva, je škoda, no nic, dohodím poslední a budeme účtovat. Nedohodíš. Jo, dám to. Možná... Tak a teď uvidíme. Tohle jsi možná vyhlál, no. Uvidíme, jak to dopadlo. 195. Super, to se mi opět podařilo. Ale Krtek taky nebyl špatný, takže ho oceňuju. Gratuluju mu ke druhému místu. A sám si gratuluju k vítězství. Takže ahoj zajíci u příští výhry. Já ti taky gratuluju zajíci. Jo, tak čusák, ahoj moji krtečci.